Ahoj lidi, dnes vám představím město Olomouc. Táta říkal, že zná jednoho pána, který mi poví, co je ve městě zajímavého. Jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Mirek Žbánek a jsem kamarád tvýho táty a také jsem shodou okolností primátor města Olomouce. A co vlastně děláš? Tak to, co dělá v podstatě každý starosta, akorát primátor, je starosta velkého města, to znamená, starám se o to, co se v Olomouci děje. A co se děje v parcích, na ulicích, co se děje na radnici, co se prostě děje ve školách a také za to zodpovídám a také mi za to lidi nadávají a občas mě někteří i trochu chválí. Můžeš mi říct o nějakých pěkných místech? Tak hele, nejkrásnější teď na jaře jsou olomoucké parky, protože začíná se zelenat tráva, začínají se zelenat stromy a co je úplně super, v Olomouci se objevují první květinové záhony narcisů, tulipánů, takže začínají kvést. Samozřejmě to, proč sem hlavně jezdí turisti, tak je historické centrum, olomoucká radnice, sloup Nejsvětější Trojice, barokní kašny, spousta historických budov, ale není to jenom o těchto známých budovách. Když se chceš podívat na Olomouc tak trošku jinak, tak například v informačním centru ti poradí, kam se podívat, kam se třeba běžný návštěvník Olomouce nedostane. Odkud je nejlepší pohled na Olomouc? Jednoznačně z vrchu. Takže pokud se chceš podívat z dálky na Olomouc, tak doporučuji jet na Svatý Kopeček, stoupnout si přímo před chrám Panny Marie a tam vidíš Olomouc kompletně. Pokud ho chceš vidět tak trošku zblízka, podrobně, tak vylézt na radniční věž se 70 metrů nad městem a vidíš všechny památky. A pokud chceš vidět Olomouc tak trošku z jiné perspektivy, tak doporučuji panelákové sídliště, kde je olomoucká vodárna, je to za fakultní nemocnicí a když se ti tam podaří shodou okolností dostat, tak to je pohled, který stojí za to a ne každý turista ten pohled zná. Moc krát děkuji za rozhovor. Měj se hezky a sleduj mě na YouTube. Čau, zase v Olomouci. Horní náměstí s radnicí. Radnice s orlojem a vysokou věží. Je zde i sloup Nejsvětější Trojice. Kostel svatého Božice. Kostel svatého Michala.
kostel Panny Marie Sněžné. Vlastivědné muzeum. Katedrála svatého Václava. Biskupské náměstí. Městské hradby. Mariánský slop na Domní náměstí. Večelec. Čechovy sady. Nahoru na vodojem jsme se nedostali. Bazilika Panny Marie. Olomouc je velké město, přes které protéká Morava. Žije zde 101 tisíc obyvatel. V Olomouci je Univerzita Palackého. Určitě Olomouc navštívte, stojí to za to. Mějte se krásně, zdravím Slouka.